je to nesmysl. Protože nejde o to, že si dáš jedno pivo a budeš mít 0,28 nebo 0,30. Hovno to je. Ale takový ten zbytkový, že budeš 2 hodiny na sračku. A ráno sedneš za volant, budeš usínat, tři vole, budeš mít 0,3 vole a někoho zabíjí. Tohle jsem já měl něco. Nejde o to jedno pivo. Já si to nemůžu zrádat. Ale já nevím kam. Asi do tý prdele. Ale velký se hodně chlastá. Oni říkají, že prostě, když jako chlastáš, a chytit je policajt jako místní. No, protože tam je místní. Tak ti bude ještě zase jo, a řekne, ať jdu. No. A prostě přijď, vole, za týden. Za týden, že řekne, 200 euro, pokud tady máš ty čas. Je to pořád a každý to dá rád. Takhle to tam, ty jo, tam v těch vesničkách, tohle stojí, a teď prostě je místní. Stojí a říká, hele, tak tady se palí, tady se kvíča, běž do dobrý, dobrý, v klidu. Dobrý, oni přijdou. Radku, ještě tam je něco v tom sudu? Cože? Ten sud už jste vypili, ne? Jaký sud? No, jsi vyhrál sud, ne? Ne, to ještě se teprve bude pít. Jo, jo. Cečka za 10 minut. A jo. Jo, tak to jo. Tam myslím, že už to začali. Tohle je zprava. Trajo.